první řada již je srovnána, za druhé využívá přece jen rychlejšího startu I Can Fly Diamond, využívány a v tuto chvíli bylo odstartováno a do čela jde podle očekávání dvojce Sir Viking a Busby Cartouche, za nimi je to Agita, I Can Fly Diamond, Zazazu a Nitisa Joslen na šestém místě. První oblouk zhruba po 300 metrech a je to Sir Viking, za ním Busby Cartouche, Agita, I Can Fly Diamond, Zazazu a Nitisa Joslen, polský host, která bude startovat ještě příští týden ve Varšavě, zase na travnatém povrchu, 12-letá veteránka. Toho má již hodně za sebou, prosadila se i v České republice. Zhruba 1200 metrů před cílem stále Sir Viking, vedle něj Busby Cartouche, Agita, I Can Fly Diamond, Nitisa Joslen se dostává třetí nebo až čtvrtou stopou na úroveň vedoucích koní, Zazazu zůstává na posledním místě. Oblouk u internátu a je to Sir Viking a Busby Cartouche, Agita, I Can Fly Diamond, Nitisa Joslen teď v nevýhodné třetí stopě, Zazazu na posledním místě. Zhruba 800 metrů do cíle, stále jsou boj Sir Viking, Busby Cartouche, za nimi je to Agita, I Can Fly Diamond, Zazazu a Nitisa Joslen. Takže koně už jsou na protilehlé rovince, Sir Viking zrychluje, Busby Cartouche stále půl délky za ním, Agita na třetí stopě nemůže útočit, Zazazu si snaží polepšit třetí stopou se Zdeňkem Vávrou v Sulce, ale 400 metrů před cílem stále souboj Sir Viking v první stopě a ve druhé Busby Cartouche. Ve třetí stopě ještě na třetím místě Zazazu, Agita zůstává na první stopě, I Can Fly Diamond zhruba na pátém místě, ale Nitisa Joslen již ztrácí 10 délek. Koně již máme v cílové rovince a stále Sir Viking, vedle něj Busby Cartouche a Zazazu. Takže budeme svědky dramatického souboje v cílové rovince. Sir Viking nebo Busby Cartouche útočí I Can Fly Diamond a Zazazu, Busby Cartouche nebo Sir Viking. O hlavu je to Busby Cartouche, druhý Sir Viking, třetí Zazazu, čtvrtý I Can Fly Diamond, pátá Agita, šestá Nitisa Joslen. Viděli jsme první díl středoevropské ceny tradičního prémiového heatu, který je součástí